Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak do Brawl Stars přihlásit více účtů na jednom telefonu. První a velice podstatná věc je, abyste váš první účet měli propojený se Supercell ID. To poznáte tak, že v nastavení máte u položky Supercell ID zelenou fajfku. Supercell ID je e-mail, pod kterým je váš účet přihlášený. Takže pokud Supercell ID nemáte u svého účtu, je to velice podstatná věc, abyste o svůj účet nepřišli, koukněte se do popisku videa, dám vám tam odkaz na video, jak svůj účet ze Supercell ID spojit. Pokud tedy Supercell ID máte stejně jako já a chtěli byste do Brawl Stars přihlásit další anebo více účtů, v pravém horním rohu klikneme na ikonku pro menu, zobrazí se nám podmenu a zde vybereme poslední možnost, a to Supercell ID. Nyní je nám zobrazen náš účet, zde klikneme na ikonku pro nastavení, v nastavení následně sjedeme níž, a to k položce Logout. Na tuto položku nyní klikneme, jsme dotázáni, jestli opravdu chceme náš účet odhlásit, pokud ano, klikneme na tlačítko Confirm. Nyní jsme odhlášeni z našeho účtu, máme na výběr dvě možnosti, buď klikneme na tlačítko Login, kde nám je zobrazen seznam všech našich účtů, které již máme na tomto telefonu přihlášeno. Když zde sjedeme níž, můžeme si zde přihlásit další účet, který už je spojený se Supercell ID. Pokud ovšem ještě další účet se Supercell ID nemáme vytvořený, na úvodní stránce klikneme na tlačítko Play Without. Spustí se tutoriál a poté, co máte celý tutoriál projitý, jste přihlášeni na váš nový účet. Když tento účet opět spojíme se Supercell ID, už bychom tento účet taktéž měli vidět v seznamu nám přihlášených účtů, takže jednoduchým kliknutím mezi nimi můžeme přepínat. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.